Takže čas, já tě dneska zdravím u dalšího videa tady z Brawl Stars a dneska tady máme další Brawl Stars Challenge a dneska to bude No Super Ability Challenge. Dneska prostě minule jste si tam psali, jaký chcete challenge, já si tam teď z nich budu vybírat, ale kdyby jsem si nemohl vybrat, tak pište znovu po této video další challenge a ta challenge, která bude mít nejvíc lajků, tak vyberu. Takže jo, dělám to jako Petrášek, protože se mi ten způsob líbil, takže pište challenge a ta, která se vám bude líbit, tak tu prosím olajkujte. Děkuju vám moc, teď se ještě přečtu zprávy, jo, jsme, to je super. Tady, jo, tak tebe přijmu. Jinak se zase nemůžete připojit, ale škoda těch lidí, kteří pořád odcházejí. Jinak prostě ty, kteří se připojí, tak mají mega štěstí a můžou být rádi, že jsou tady. Protože takovýhle klub, jakože nemusíte sehnat. Je to celkem tady dobrá komunita, nedáváme si, podporujeme se. A dneska jsem si tady vybral zrovna samozřejmě Dynamika, protože jeho ultina je jako potřebná, ale ne až tolik. A já si myslím, že můžeme jít na to. Takže jdem do první hry. Uvidíme, jak nám to půjde. To ještě, že jsem se dneska nebral No Bash Challenge, nebo jak se to jmenuje. Takže nemůžu do křoví. Takže žádná ultina, ty vole. To bude ještě alegrace. Ale? Čau. Teď. Dobrý. Teď to rozbiju. Můj Dynamik už je celkem silný, takže dává bedny. Ne, nenechá mi to. Tady naházím nějaký dynamity. Ty vole, teď bych ho dal. Útinou bych ho teďka sejmul. Nevadí. Si vezmu svůj pátý power up. Nebo power cube. Nebo jak si tomu chce říkat. Ty vole, to fakt chci takhle. Ale já s tím vlastně můžu strašit. Ty vole, ten boss, nebo ten, no boss, robot se tam teďka spawnul. Já takhle vystraším. Sakra, tamhle ten Frank má 8 power upu a má ultinu k tomu. Paráda. Bavochu. Op. Jo, použil jsem ultinu. Protože jsem to udělal, bych neprohrál. Vím, teď jsem to porušil, ale kdybych to teďka neudělal, tak bych... Sorry lidi, sorry, já to fakt neumím hrát, protože já jsem teďka s Dynamikem strašně moc ztratil pohárku, jak prase. A já bych nechtěl ztrácet dál. Takže tak, takže jsem to použil, takže mi prosím, no, on jde zase po mně. Vypadni. A jsem třetí. Takže se vám moc omlouvá, že jsem to porušil, a tak co? Teď by se mi hodil první místo. Takže se vám omlouvám, protože jo, no to je prostě těžký bez té ultiny. Já už bych tam býval, bych tam zabil toho Franka, že? Ty se bojím. Dobrý, je to šelina. Šelka. Kterou jsem... Já ji nechám. Protože mě nechala bedny, vybojoval jsem Shelly. Teď mu tam hodím. Chcípni. Zase nemůžu ultinou. A na u toho Mortise je to celkem potřebný, protože ten, já ho potom nemůžu zasáhnout a tak chodím takhle, že jo. Takhle ho to zabije. Hele. Volnej. Nejsou hovada, schovávají se do keříku a potom, když to rozbijete a máte nějakého slabého brawlera, tak jdou po vás hnedka. A Dynamiku, budeme se kamarádi? Kámoši?
Já se tady zkusím steammateovat. Teammatey. S tebou ne, ty škod. Ty vole, já to nemůžu. Teď bych to býval použil. Ty vole, tamhle je bůl. Toho taky nemám rád. Toho kouta jste zabili? Pořád... Jak to, že pořád žije, ty vole? Omlouvám se, teď jsem to fakt nechtěl použít. Teď mě to ujela ruka. Omlouvám se, teďka jsem to fakt nechtěl použít. Sorry. Teď jsem to fakt nechtěl použít. Dobré. Já nechci být moc agresivní. Ale jako ta šele by mohla jít. Jakože jde. Zase! Já za to fakt omlouvám se strašně moc. Já fakt tu ultinu nechci používat. Kdybych to přál tomu Dynamikovi, ale to nevyhraje. Jsem zase třetí? Nevadí. A fakt tam tu ultinu jsem nechtěl použít. To jsem... Mě to fakt takhle někdy ujede a stává se mně to, takže se vám omlouvám. Protože já se spíš koukám po hře a nekoukám se na tlačítka, který mačkám, takže... To se vám teďka fakt omlouvám, ale tam tu ultinu, tu první, tak to jsem v té předminulé hře, tak tu jsem už fakt použil. Na schvál, abych neumřel. Kamarádi. Fajn. Rikočeta zabiju dynamitama. My jsme kamarádi, ale já se s Bardem zajímám, jakým nerad kamarádím, protože Bardy vás vždycky zasáhne a Bardy se mým dynamitu může vyhýbat. Protože ten oheň hnedka po vás... Já se bojím, že to není kamarád. A teď mě takhle tady bude pomalu hitovat a potom mě dorazí. Oni se vždycky hitnou, ty... takhle třeba hitnou. Takhle hitnou a potom se zatočí a potom znovu hitnou a je mrtvej, že jo, třeba Riko. Bych se kamarádil s Rikem, zatočil se, že jo, a už by byl mrtvej. Tyva, Karel. Já bych chtěl mít strašně moc na Dynamikovi tu, jak se jmenuje, ty vole. A jak se to jmenuje, ta... Power 10, nebo Star Power, jo, protože on když hodí dynamity, tak ty dynamity ho jakože... jakože vyhodí do vzduchu. By si dalo říct. Tady to fakt smrdí. Tady teď bych ho, sorry, sejmul. Tady to je špatný, oni se proti mě steamitovali. Já bych teď tady rád vyhodil tu ultinu a tady udělal ten rozpor, že jo. Tady to vypadá na třetí místo, protože tam ty dva jsou teammate jak něco. A Karel nás potom zabije. Oba dva vseďte se. Protože až bude úplně malý prostor, což už je, tak se roztočí a zabije nás oba dva. Takže já budu, jako bych o tom nemluvil, jsem druhý, yes. Já jsem to říkal. Ale já jsem ho nemohl zabít, že jo. Že bych si to akorát... Jo! Protože bych si to akorát zkomplikoval. Tak dáme poslední hru. Tam někdo šel. Bylo by dobrý, kdybych teďka vyhrál. Tak budu za dnešní video nejvíc rád. Dobrý, kdyby šel sem lon, tak jsem bez power up. Nebo bez power cube, nebo jak si tomu chcete říkat. Já jsem někdy slyšel, že se tomu říká power cube a někdy zase power up. Ty vás jsem ho zase nesebral, to mě štve, že to není, protože musí to být úplně u toho. Jestli jsem rád, že se ten robot spawnul na tamtoho bula, než na mě, protože já si tady můžu vzít ještě jeden power up, nebo power cube, já nevím jak tomu to prostě, někdo tomu říká tak, někdo tak a Daryl jde po mně. Nabije si ultimátku a jsem jeho, no, robot se, nevadí.
Ale vadí, je nás 8 ještě. Ach jo. Ten on jde po mně. Ah, 7. místo. To je hajzl ten minus 2. Takže máme 300. Dneska jsme celkem v plusu, plus 12, plus 11. To je celkem dobrý. Takže já doufám, že ti dnešní video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte zanechat like, odběr, komentář, sdílet video mezi kamarády. A napište zase nějakou challenge nalikovanější, bude v příští videu o Brawl Stars challenge. A čau! To the good old days, when the mama sang us to sleep, but now we're stressed out.